Tišnovské kulturní léto se v pátek 21. srpna přesunulo do části Jamné. Na pódiu hostince u Vlachů vystoupil skladatel, kytarista a zpěvák Jan Ponocný, jediný člen kapely Cirkus Ponorka. Jan Ponocný má na svém kontě spolupráci s mnoha zvučnými jmény ze světa hudby i filmu. Patří mezi ně například Ivan Král, Meky Žbirka nebo režisérka Alice Nelis. Cirkus Ponorka je jeho jediným solovým projektem. Kdysi jsem měl kapelu Cirkus Praha s jedním americkým zpěvákem, Brad Stratton se jmenuje, a ta se rozpadla, protože Bradley se vrátil zpátky do New Yorku a Ponorka je moje přezdívka od dětství. Při své one-man show si Ponocný vystačí s kytarou, mikrofonem a technikou, která dokáže nahradit basu, bicí, kytarové party i pěvecký sbor. Já samozřejmě v reálném čase před lidma za pomocí technologií, které tady jsou, to není nic, co bych já vynalezl, ale ty technologie tady jsou a dá se vytvořit zvuk celé kapely. Takže někdy to lidi prezentují jako kapelu, jako nejmenší kapelu na světě. Tam jde o to, že to zní jako kapela. To zní jako kapela a je to pro mě je to dobrodružství, protože já kolikrát nevím, co se stane v příští vteřinu. Já vím, jak ty věci fungují, že když zmáčknu nějaký čudlík, začnu hrát, a zmáčknu to a zmáčknu po druhý a ono se to opakuje. Jamenský koncert zahájil hudebník sérií anglicky zpívaných písní z filmu Perfect Days. Mezi nimi zazněla i výjimečně česko-anglická skladba s názvem Dance. Možnosti hudební techniky mohli posluchači ocenit také v písni Dancing Barefoot, nahrané původně s Ivanem Králem. Autorem hudby jsem vždycky já, pokud jde teda o Cirkus Ponorka samozřejmě, a texty, pár textů českých jsem teda nějak sesmolil. A když byli potřeba třeba do filmu Alice Nelis potřebovala písničku Dance, tak to je sice je to dance, typický český slovo, že jo, a je to český. A jinak píše texty John Reilly. Cirkus Ponorka bývá žánrově řazen do oblasti folku, především jde ale o ryze osobní a osobitý projekt jeho představitele. I'm dancing barefoot.